sendo seca. Tak, tyko se slyšíme. Dějou se tu neskutečné věci, totálně jsem asi přetížil počítač, protože všechno je jinak, než jsem čekal, ale to nevadí. V každém případě teď tu přivítám Michala Mausera z Hnutí Zeitgeist. Ahoj, Michale. Zdravím tebe, Pavle, i posluchače. Tak, výborně, ono se to opravdu hrozně hltí. Nevím, proč ten mumble je to tady nějak celý zaflákal totálně. Takže, vážení, já jsem slíbil pořadu z kraje, že teď ty tady představíš takzvaný copiosis systém, který by měl tak trochu umožnit, aby společnost přešla na jakousi bezpeněžní systém, který by měl fungovat tímto způsobem. Nebo to má ještě nějaký jiný význam, Michale? Tak asi ať si každý potom dělá úsudek sám, je důležitý, když to někoho zaujme, existují články, o kterých jsem překládal já a další dobrovolníci, na který potom dám odkaz, kde je to rozepsaný víc, že je to, jakoby je to, měl by to být komplexní prostě ekonomický systém. Z mýho pohledu je to takový trošku omezenější, protože já to řeším tady hodně na lokální úrovni. Slyšíme se? No, dějou se neskutečné věci, nevím co. Zatím se teda slyšíme, i to snad vysílá, já si to ještě radši zkontroluju. Ale opravdu jsme to tady... Jo, snad to jede. Opravdu jsme to tady zahltili nějakým způsobem. Jo, povídej dál, ano, povídej, slyšíme se. Takže, jak si uvedl, tak já jsem z Hnutí Zeitgeist, to znamená, že propagujeme ekonomiku založenou na zdrojích, která už v konečném důsledku vůbec peníze nepotřebuje, vidí jako překážku. Takže hodně jsme dostávali prostě zpětnou vazbu, jakože kde máme ten plán přechodního období a prostě neustále to přicházelo, takže už mě to přestalo bavit, začal jsem hledat teda nějaký konkrétní nápady. A jeden jsem našel před těmi lety. Tak, od kdy se tím dobrý? Já dobrý, já jsem nějak přestal, nebo já nevím. Dobrý. Ne, nepřestal, já jsem mluvil celou dobu. Jo, dobře, tak to jsem. Jo, dobře, takže jde o to, že vlastně tenhle ten systém Copiosis má určitý vlastnosti, které jsou té ekonomice založené na zdrojích hodně podobné. Dává nám možnosti, které vlastně jsou naprosto nutné pro zajištění nějakého spravedlivějšího světa v budoucnosti, světa dostatku. A proto jsem se tomu teda začal věnovat. A teď vám teda vyjmenuji nejdřív ty základní teze toho systému, aby vůbec jako byla motivace se tím dál zabývat. Takže já to tady přečtu. Mm-hmm. Takže ten systém nemá žádnou měnu, tím pádem spousta negativních projevů automaticky je odstraněna. Ten systém dokáže zajistit základní potřeby lidem zdarma, zdůrazňuji. Ten systém odměňuje prospěšné činnosti, které by nikdo penězi dnes nezaplatil. Odměňuje taky ekologii a technickou efektivitu. Zpřesňuje odměnu za zboží a služby oproti prostě penězům a tím, jak je cena stanovená na základě názorů a trhu a tak podobně. Ale pořád ještě zachovává osobní vlastnictví, což bylo hodně jako... Takový, co s tím měli hodně lidi problém. Takže to beru v podstatě jako výhodu. Ano. A ta odměna teda, kterou ten Copiosis je dává, tak se jmenuje NBR. Je to vlastně v překladu odměna za čistý přínos.
přínos společnosti samozřejmě, nebo té skupině. A jak jsem, teda to jsem ještě nezmínil, ale tenhle ten, nejsou to peníze, a to z toho důvodu, že tahle ta odměna nejde převádět mezi lidma. To znamená, odpadá tam spousta jako problémů, jako vydírání a tak. Momentík. Ano. Já jenom řeknu tady Martinovi, který mi teď volá po Skypeu. Martine, prosím tě, pokud mi slyšíš, zavolej mi na ten druhý Skype, nebo už se z toho picnu, to znamená svcs.vysílání. Ano, slyšíš mě? Ano, slyším, zavolám, díky. Tak, díky taky, ahoj. Tak, ahoj. Dobře, pokračuj dál, prosím tě, Michal. Tak já jsem mu to i napsal případně, náhodou. Ano. Takže skončil jsem vlastně u toho, že ta odměna nejde převádět mezi lidma a tím pádem samozřejmě nejde ani zdanit teoreticky, což možná je výhoda pro někoho. Tato odměna je transparentně vypočítána vzorcem. No, není to teda na základě nějakého názoru, ale je na to vzorec, který už jsme mimochodem změnili několikrát při poradě s tím tvůrcem, protože jsem s ním v kontaktu. Ten vzorec je transparentní a ty jeho proměny, vlastně, aby jsme se přiblížili co nejvíc chování reálného světa, tak se mění samozřejmě v průběhu, jo? Je to zpětná vazba. Takže, ano. No, můžeš mluvit, povídej. Je to, tady bych dal třeba příklad, protože ten vzorec zahrnuje nějaký jako dostatek nebo rychlost, přesně řečeno rychlost obnovy nějakého toho zdroje. A v těch článcích je takový hezký příklad s rybářem, jo? Že on vlastně loví ryby a vyloví je to do takové míry, že jich prostě ubývá. No a vlastně ta organizace, která spravuje ten Copiosis systém, tak provádí nějaká měření občas a zjistí, že teda tenhle ten zdroj, ty ryby se neobnovují dostatečně rychle. A tím pádem ta odměna tomu rybářovi klesne. A to samozřejmě proto, aby ty ryby nebyly vyloveny úplně. Aby nedošlo prostě k ekologickým poškozením. Ale... Přesně obráceně, než jak se to děje dnes, že? Přesně, samozřejmě. No. Ale je tam druhá strana, takže on má možnost přeorientovat se buď na jiný druh ryb, anebo to, co je mnohem důležitější, je, že on bude odměněn za to, že ty ryby začne chovat. Mm-hmm. Takže vlastně tím se mu to vyrovná, dokonce to chování ho může ještě víc odměnit oproti tomu lovu. Tak, co ta odměna má za další vlastnosti? Když ji použijete, tak zaniká podobně jako třeba nějaký kupon. Jo? Dostanete ho prostě za třeba nějaký nákup a tak podobně. Na něco ho použijete a oni ho roztrhnou, prostě za hoděj zmizí. Jo, je to prostě virtuální záležitost. Každá ta transakce, která se takhle provede, tak musí být ověřena. To je takový jediný trošku problém toho systému, ale zase dá se to řešit docela normálním způsobem. Tak, ta odměna je taky odlišná od... ceny, jako když si představíme prostě nějaký výrobek, tak vy si ho koupíte a za to, co vy vlastně zaplatíte, tak to dostane ta protistrana. Ale jelikož ty NBRK, ta odměna, nejsou peníze, nemají ty vlastnosti peněz, tak tenhle systém vlastně má takovou hodně zajímavou vlastnost, že ta cena a ta odměna je jiná. Nebo může být jiná, může být i stejná, ale nejčastěji je jiná. A to nám umožní zajímavé věci, jako že třeba můžeme zajistit ty základní potřeby bez ceny. Že nějaký producent třeba něco pěstuje, dá někomu ty svoje výpěstky, on je za to odměněn pomocí toho vzorce, který jsem tu už zmínil předtím, ale dá cenu nula. To znamená, že vlastně ty odběratelé to mají za nula a on je vždycky odměněn. Tím zajistíme základní životní potřeby v té komunitě, pokud je dost těch producentů. Krom toho ještě další to má vlastnost. Můžeme to použít na odměňování činností, které by dneska nikdo penězi nezaplatil. To znamená, půjdete třeba sbírat
odpadky do lesa. Jo, a ten systém vám prostě vytvoří tu odměnu a nikdo ji neplatí. Nejde to z ničího účtu, ta se prostě vytvoří na tom vašem. Takhle prostě jde odměňovat cokoliv, co je prospěšný planetě nebo té komunitě. Třeba teoreticky, kdybych chtěl, tak bych mohl odměnit i Pavla Hlávku nebo ostatní moderátory svobodného vysílače za to, že dělají prospěšnou činnost. A po nic bych nepřicházel a oni by si potom mohli vyzvednout od někoho v té skupině třeba, kdo něco vytváří, produkty, služby, tak by si za to mohli něco vzít. Takhle to vypadá, že je určený nějaký člověk, jak tě poslouchám, který ty odměny jaksi vytváří, který je rozdává. Ne, ale vytvářet je může kdokoliv. Jo, ty myslíš, který je rozdává. No samozřejmě tam je člověk nebo víc lidí, je tam, může to být skupina, která kontroluje ty transakce. Jo, to znamená, jak se zvolí, to je na těch lidech, jak si je vyberou mezi sebou, komu třeba důvěřou. Říkám, tohle je potenciálně by tady mohl být problém, ale pokud bude všechno transparentní, všechny záznamy, prostě co byly udělané, všechny transakce, všechny ceny, tak v tom nevidím problém. Každý si to může ověřit, jestli mu tam někomu nepřidal něco, co neměl, nebo mu nedal větší odměnu a tak, jo. Jo, takže to vlastně přiděluje jeden člověk nebo skupina lidí tuhle tu odměnu. Musí dohlídnout na to, že ta transakce opravdu proběhla. Chtěl jsi k tomu něco dodat? Nevím, no. Zatím se mi to zdá opravdu hodně, hodně divoké, takzvané, jo? Že by někdo byl schopný, kdyby to fungovalo prostě ve větším měřítku, že by někdo nebo nějaká skupina lidí byla schopná vůbec nějak objektivně rozdávat tyto odměny. Nebo jak to nazvat? Druhá věc, která mi tak napadla, lidé jsou zvyklí na nějaký svůj stabilní příjem, z kterého nějakým způsobem, i když bídně, v současné době žijí. A tady by ten stabilní příjem, podle toho, jak jsi to říkal, jak jsi to chápal, asi žádnej nebyl, ne? Ten by se velmi měnil podle toho, jaký by byly příležitosti, nebo co jich dělal, nebo jak se zrovna ten, kdo odměňuje, jak se vyspí, nebo rozumíme si, jo? Když by byla nějaká averze vůči někomu, nebylo by to moc takto osobní? Já nevím, asi jsem to úplně dost dobře nepochopil, ale pokud by to takto bylo, tak to by asi nedělalo dobrotu, nebo myslíš, že ano? Tak záleží na tom, jak je velká ta skupina, že jo? Když vlastně postavíš malou skupinu, kde se ty lidi navzájem znají, tak oni samozřejmě na sebe dohlídnou. Pokud ano. By to měla být větší skupina, tak ta organizace bude muset být velká, bude tam muset být dohled občanů, bude to muset být transparentní. Já v tom osobně jako nevidím nějaký extra problém, dokavať to opravdu bude transparentní, tak myslím, že ty lidi na sebe mezi sebou dohlídnou, oni taky když nahlásejí vlastně nějaký problém, tak za to taky můžou být odměněný, jo? Takže se můžou kontrolovat takhle mezi sebou. A potom někdo by tomu řekl bonzáctví, že? No tak dejme tomu, já nevím, jo, to prostě, to ať si to každý nazve, jak chce. Určitě je o tom víc napsáno právě v těch článcích potom. Já se právě úplně zabývám jenom spíš tou menší skupinou, tady na tom velkém měřítku jsem to zatím neřešil. A určitě se to bude ještě dál vyvíjet, takže tam budou muset být nějaký ještě ochranný prvky určitě. A potom si zmiňoval tu záležitost s tím, že... Stabilním příjmem. A to je přesně to, že ty máš ty základní potřeby zajištěný zdarma, nebo bez ceny, přesněji řečeno. Jo, to je ta tvoje stabilita. Že ty máš jídlo k dispozici, bydlení k dispozici, prostě lékař, léky. Tyhle všechny záležitosti, které nutně potřebuješ k životu, tak máš prostě za nula. To bude jakoby mimo toho systému, tady toho celého odměňujícího. Musí se si ověřit, že se to stalo, že ti to bylo předáno, ale nemusí se tam na nic čekat. Jo, tohle to prostě dostaneš. Takže to bude jako mimo, jo? Dá se říct, že jakoby mimo. Je to v podstatě klasická transakce, akorát, že za nula. Ale nečeká se tam na nějaký ověření zdlouhavý. Ano, akorát to bude v
klasických penězích, nebo taky už tady v těch MBR, jak říkáš, těch odměnách? Samozřejmě, tak, že v tom NBR nemůžeme to zavést hned jako teď, že jo. Je potřeba, aby vyrostly ty komunity nejdřív od nuly. A v tým, já potom dám příklad konkrétně, protože samozřejmě jsem tak jednu založil, takže už to tady testuju. A já tady ukazuju takové, takové, já nevím, co to je, Copiosis admin, tabulky, kde jsou už nějaké, nějaké produkty, nebo co to je tady, hrušky, švestky, broskve, kde mezi sebou je nějak kšeftují, patrně. Už, ano, to je ukázka z té komunity, no. A to už je reálné, toto už funguje reálně, ano? Ano. Aha. Jo, k tomu se dostaneme za chviličku. Dobře, dobře, moc času. Můžeš to tam klidně ukazovat, není problém. Jo, dobře. Já tam ještě ukážu během toho ten program, který mi tady udělal trošku neplechu z toho, který jsi mi tady poslal. No, nicméně povídej dál o tom, já se když tak budu potom ještě ptát to, co mi nebude jasné. Vy, posluchači, samozřejmě můžete taktéž se ptát, je to, je to na vás, tak prosím. Takže, takže navážu, ta jistota je teda v tom, že samozřejmě to musí být už rozrostlá komunita, která má dostatek producentů, ale pokud je jich dostatek lidí, co něco vyrábějí, co něco pěstujou, tak můžou to dát prostě za nula. A to je ta tvoje jistota. V ideálním případě, pokud by tohle byl celosvětový systém, tak prostě dostáváš všechny ty základní životní potřeby za nula. No. To už bych chápal. Kdyby to bylo celosvětově, tak to docela chápu, jinak mi to hlava nebere. Protože, Michale, víš, ty jsi říkal, že by dostávalo se od státu jaksi nějaký ty MBR taky měsíčně jako jakýsi nepodmíněný příjem, dalo by se nazvat. Ale... Ne, to jsem neříkal. Ne? Tak jak, co by se dostávalo od státu, jakoby? Ty základní potraviny a vůbec to, co potřebuješ k životu. To by, co by se dostávalo teda? Nebo, ne, by... to pěstujou, ty producenti to vytvořej, ale jakoby cena pro toho odběratele je nula. Oni jsou za to odměněni, že to vytvořej, ale ten odběratel si to může vzít takže za nula. V rámci té komunity, ano, všechno? Ano. A samozřejmě ta komunita jak... může růst a růst. Ano, to chápu, ale jak by to bylo svazané se státem? No, zatím to není svázaný nijak, ale pokud by vlastně v těch článcích ten tvůrce spekuluje o tom, že by mohl eventuálně třeba z příspěvků platit nějakou prostě kampaň a uzákonit to eventuálně. Já jsem se konkrétně tady tou politickou metodou úplně nezajímal, protože já jsem chtěl tu praxi prostě vyzkoušet. Tady to, jak on to řeší, tak je, nevím, jestli s tím úplně souhlasím na 100%. Každopádně asi by se to mělo uzákonit nejdřív. Teď nevím co, jako by se mělo uzákonit? Ještě jednou řekni přesně, co máš na mysli, že by se mělo uzákonit? Měl by se uzákonit ta organizace, která dává tu odměnu, která na to dohlíží. Když tak specifikuj líp tu otázku. Možná jsem ti úplně nepochopil. Ano. Mě furt prostě, nebo pořád, já co nechápu, tak pokud tam budou ty NBR, což jsou jakési jako peníze, ale nejsou, že jo? Tak jak by vlastně fungovaly vůči tomu státu, kde ten člověk žije? Protože pro ten stát by neměly žádný význam. Jo? No tak, a to je přece dobře, ne? To je dobře. Tím pádem je ten stát nebude otravovat. To je velmi dobře, ale ten stát bude po nich vyžadovat samozřejmě daně. Dokud ten stát bude fungovat, tak po nich bude vyžadovat minimálně daně. Jelikož to není měna, nedá se převádět, tak se to nedá teoreticky ani zdanit. Ale dnes se musí danit i dary, dokonce i takovej výměnej obchod a všechno takové to už se musí danit. Tak to jsou nastavené současné, bohužel to, podmínky. I i dary se musí danit a vůbec všechno, co veškeré služby a všechno, i když je děláš vlastně zadarmo, tak se musí ocenit a zdanit. Tak to dnes je nastavený. Právě proto, když by to fungovalo celosvětově nebo minimálně celostátně,
tak bych tomu rozuměl. Ale dost dobře nerozumím, jak by toto mohlo fungovat jaksi lokálně v nějakých komunitách. Už je tady Martin. Martin? Ano, nevím. Ano, jsem ano. Tu, ano. Martine, posloucháš to? Poslouchám to, ano. Máš tak, k tomu něco? Jakou máš na to odpověď? Tak je to komunitní projekt v první řadě. Takže stejně tak jako třeba dary nebo nějaké příjmy do 150 tisíc korun se nemusí danit, tak otázka je, jakou NBR třeba podle mého názoru tady bude mít hodnotu, třeba v jednotkách haléřů, tak by mě zajímalo, jak to stát chce danit. To je zajímavá myšlenka toto, ale já mám takový... Co mě teď napadlo v obratem. Já mám takový obavy, že by určitě se našlo mnoho a mnoho různých odhadců a poradců a doví co všichni, kteří by to určitě ohodnotili na ty stávající peníze, tyto služby a tyto prodeje a tyto produkty a z toho by chtěli prostě ty peníze, které ale ta komunita by určitě neměla, protože ta by je nepotřebovala. To je možné, to se určitě stane. Každopádně nestane se to hned, jak víme, jak funguje státní správa, tak to nějakou dobu trvá. A jakmile se to stane, tak samozřejmě se tato záležitost může medializovat, nejlépe pomocí alternativních médií, to znamená objektivnějších. A poté samozřejmě se z toho může takový jeden z příkladů, jakým způsobem stát bojkotuje konstruktivní práci, zájem o prostě nějaký rozumný život na zemi. Nicméně ale ano, máš pravdu. Z jejich pohledu by to nebyl bojkot, ale jakýsi napravování toho, co tady nějaká komunita si vůbec dovolila. Ano, že šla mimo systém a že si dovolila prostě obchodovat bez daní. Určitě by to svedli na to, jak k tomu přijdou ostatní občané, kteří z toho by nic neměli, kteří platí daně. Jak k tomu ano, přijdou. Ano. Ano. Takhle si to mohou samozřejmě odargumentovat a pak záleží na alternativních médií, která zveřejňují kompletní rozhovory, na rozdíl od těch mainstreamových, kde se stříhá a manipuluje, jak bychom si to samozřejmě obhájili. A protože my máme ty argumenty a my o nich můžeme hovořit, zejména v alternativních médiích, kde ty rozhovory můžeme uskutečnit, tak bychom si to argumentačně velice snadno obhájili, ostatně jako drtivá většina ostatních, jak říct, třeba ušlapávaných různých obětí systému, které si to také mohou obhájit, ale v médiích na to nedostanou prostor, běžných tedy. Ale samozřejmě tady mluvím o argumentační obhajobě, jo? Ne o obhajobě jakési monetárně zákonné nebo uzákoněné v současném zločinném monetárním systému. Tam by to asi obhajitelný nebylo, že? Takže ne, tam to by byl trošku problém. Já věřím, že by to mohlo fungovat toto v nějaké komunitě, jakoby paralelně se současnou měnou. To by asi fungovat mohlo. Ale nesmělo by to prostě se trochu tak nějak rozbujet do větších poměrů, protože pak by určitě potom skočili, protože ono by jim tím pádem klesalo HDP. Ono potom záleží na tom počtu, záleží na tom samozřejmě, jak ty komunity budou veliké, a do jaké míry budou informovaní ti lidé, co to používají nebo chtějí používat, kolik jich bude a potom samozřejmě až nastane ta doba toho uzákonění nebo naopak posazení mimo zákon nebo danění nebo čehokoliv, co může nastat, tak jak si to lidé nechají líbit. Zatím si to líbit nechávají, tak jde o to, kdy a za jakých okolností konečně lidem dojde trpělivost, jako třeba teďka se dějí ty nepokoje v Hongkongu, že jo. Když to mám teda přirovnat, kde už teda trpělivost asi nějaká s jistými věcmi lidem dochází. Já teda nejsem přímo informován o tom, co se tam děje, nemám na to příliš času sledovat televizi, nehledě na to, že ji nemám, tudíž neplatím koncesionářský poplatek a vzhledem k tomu, že ji nemám, tak doporučuji to též i ostatním, ale mám internet a tam si toho mohu vyčíst, jenom tak mimochodem. Ale každopádně, jak říkám, pokud by ta komunita nebo ty komunity, pokud možno decentralizované, už by bylo několik, byly by dostatečně velké, ty lidé by byli informovaní, tak by mohli vyjádřit nějakou formu odporu a když potom už bude třeba i nějaké navazující řešení, jako je třeba zdrová ekonomika nebo eventuálně jiná přechodná období, tak už by se poté lidé mohli sami rozhodnout po té změně. Já systém Copiosis chápu jako jakýsi doplněk nebo nějakou užitkovou hodnotu v rámci jakéhosi možného přechodného systému, jako prostě jistou takovouhle formu, dílčí část.
Takhle to chápu já, nemusí to tak být. Jo. Konečné slovo má tvůrce, to znamená Michal, jo, jak to je podle něj, nebo jak je to, na co je to učené z jeho strany. Mm-hmm. Michale, teda tak na co to je teda skutečně určené? K čemu to má jako sloužit? Má to být jako konečný výsledek, jakoby, nebo to je jenom takovej nástroj pro přechod do nějaké úplně jiné společnosti systému? Podle toho tvůrce Perryho Grubera, což je Američan, tak by to mohlo fungovat i jako celek, ale zároveň on připouští, že je to jakoby ideální přechodné období do zdrojové ekonomiky. Vyloženě takhle to řekl. Mm-hmm. Já tady bych samozřejmě... jenom přesně, omlouvám se, hovořil jsem o tvůrci tobě, Michal, jako o té aplikaci téhleté Copiosis, jinak ten Copiosis je od toho pana Grubera, jenom abych to upřesnil tedy. Jinak je samozřejmě jasný, že systém se bude bránit, to víme všichni. Naštěstí jsou tam určitý mechanismy, ten systém je natolik dostatkový, že i kdyby si chtěli nechat třeba připisovat ty MBRka, tak tam myslím, že nebude problém, protože ty v podstatě jenom rostou všem těm uživatelům. Jo, jenom tak prostě na doplnění. Mm-hmm. Můžeme ještě pokračovat teda? No, asi jo, záleží na vás, jestli máte ještě co říct. Já z toho moc chytrej nejsem, se přiznám, jo. Takže dřív se budu jenom tak pátrat potom. Snažím se to nebrat ani z pozice dnešního systému, protože to je vždycky ta největší chyba, když lidé kritizují z pozice současného systému. Jo. To nejde nic samozřejmě. Jo. Ale proto se ptám na to, jestli by to bylo jenom nějaké si přechodné, nebo jestli by to bylo jenom pro určité komunity, jestli by ty dva systémy mohly jet paralelně vedle sebe a jak by to vlastně fungovalo. Jo. Proto se na to ptám takto. Jinak vím, že když by se na to přešlo celkově, takže už by to asi patrně fungovalo, i když takové ty určování, že bude nějaká komise nebo lidé, nebo jak to nazvat, tedy budou určovat, kolik za co se dá těch MBRek, mi přijde taky takové trochu podivné, no ale budiš. Zkus to nějak obhájit, tyto mé pochyby. Já jsem chtěl teda ještě říct, že samozřejmě jako nikdo tady netvrdí, že ten systém přežije dlouho. Záleží na tom, jak k němu ten současný ekonomický systém, ten monetární systém, jak to bude tolerovat. Ale co je důležité, je, že tady je nějaký návrh, je tady nějaký příklad, jak postupovat a je tady i reální řešení. A to řešení existuje dneska a jede paralelně s tím systémem už dneska. V několika komunitách to fungovalo, u mě to taky funguje zatím. Takže v tomhletom případě si myslím, že určitě aspoň proto, i kdyby to měl být jenom příklad, i kdyby jsme to měli jenom zkusit, tak to za to stojí. Dobře, kdo v současné době v těch malých komunitách určuje, kolik se má komu jak si dát za ty určité služby, výrobky nebo podobně. Kdo to určuje? Oni si většinou určili nějakého jednoho člověka, ale ten zase je to pořešený tak, že vlastně ta odměna se určuje na základě vzorce. Ten vzorec je prostě napevno, ten všichni zná, jak funguje. A teď záleží na tom, kolik ta skupina má informací. V ideálním případě ty informace můžou jít třeba z nějakých statistik, jo, třeba nevím, kolik je stromů v lese k dispozici a tak dále. Takže to bude kompletně nezaložený na názoru. Ale samozřejmě, dokud ty informace nemáme, tak musíme nějakým způsobem to odhadovat, ty jednotlivý proměny. Ale pořád je to mnohem přesnější, než když odhadneme jednu cenu v nějakých penězích. Jo, je to prostě několik proměny, které já tady teďkon můžu popsat, které se v tom výpočtu projevujou. Já bych je i rád ukázal, jestli je možný někde tady, když ty to nevidíš vlastně, ten, co tady ukazuju. Já jsem tam spustil ten program, běží na obrazovce, ale nevím, kde bych našel právě ty jakési parametry k tomu. Můžeš mi navést trochu? Vytvoř si produkt nejdřív. Výpis produktů. Nový produkt. Potřebuješ vytvořit. Výpis produktů, přidat uživatel. V tom hlavním menu to je. Ano, přidat produkt, potom přidat ještě jméno. Uživatel.
tam jdeme jméno toho produktu, tak mi něco řekni, co by to mělo být, aby to... Nevím, já mám nejvíc jablek třeba. Takže jablko. Tak, jablko. Takhle. Tak, odeslat, ano. Mm-hmm. Produkt přidán. Tak, dál. Tak ještě uživatelé. Přidej uživatelé, tak to budu třeba svobodný vysílač, tady vidím, jméno. No tam je i jablko, to je zajímavý. Uživatel přidán, tak to se nějak ty databáze smíchaly dohromady asi. Ne, ne, to tam takhle nabízí jenom ten prohlížeč. Teď, když půjdeš teda na výpis těch uživatelů znova. Výpis uživatelů a už tam mám svobodný vysílač, ano. Tak chci... a teď a jablko by mělo být vybraný v tom vysouvací menu pod tím a... Jo, tady nahoře, tak, ano. Takže klikneš tlačítko přiřadit produkt. Přiřadit produkt a on se tam... toho uživatele, ano. Na řádku, tak. Ano, a teď bys měl vidět ty proměny jednotlivý. Brána pro získání. Tak, brána je ta cena. Jo, to je jako cena, ale jmenuje se to brána, protože to nemá úplně ty vlastnosti ceny stejný. Jo, tím, že je vlastně odlišná od té odměny, nemá to stejné vlastnosti, proto se to jmenuje jinak. Aha, čili brána jako... přístup k tomu produktu, když ho chceš získat, ano, čili brána. Ano, přesně tak. Dobře, takže to tady máme, brána pro získání, tam je nastavená nula. Jo, proto... Už nevím vůbec, co by tam mělo být a kdo určuje toto třeba? Tohle to si určuje každý producent, ale ta aplikace je momentálně udělaná tak, že ji ovládá ten jeden člověk, takže to dělá jakoby za ně. Jo, ale ideálně by měl potom zveřejnit vlastně, jak to nastavil, což není složitý těm ostatním. To může jednoduše nazdí jako excelovský soubor nebo co tam mám dát za číslo? Nech tam nula. Nechám nula. Takže no. Dalo by se jo, když říct... necháš nula, tak to jabko dáváš za ostatním za nula. Tam za nula, čili zadarmo jako dal by se no, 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 no. Dobře, rychlost obnovy zdroje. Přesně tak. Když tam rychlost obnovy, můžeš si to představit tak, když dáš dvojku, znamená to, že ten zdroj se obnovuje dvojnásobnou rychlostí oproti spotřebě. Oproti spotřebě. A tu spotřebu, to určují samozřejmě komunita, jaká je spotřeba? A... Počet spotřebitelů a počet producentů, pod tím jsou další políčka. Počet a ta spotřeba je ale měřená odvisle od těchto dvou, protože to vlastně nemusí okamžitě na to reagovat. Jo? Může třeba být nějaká živelná katastrofa, která ovlivní ten produkt, nebo ten, jo, třeba nějaký lesy. Jo? Takže to není závislý jenom na producentech a příjemcích. A těch spotřebitelů. Počet příjemců, tam by se to mělo nastavovat podle toho, kdo už to přijel, ne? Sa. Kolik lidí to bude přijímat, kolik no. Kolik lidí to bude přijímat, ale to asi se neví, dřív by tam mělo být, kolik lidí už to přijalo, asi, ne? No, to se aktualizuje průběžně podle toho, jak se ty lidi přidávají k té skupině a jak se mění prostě jejich, že jo, tak, ty dáme ty počet příjemců, tam nastavím 5 třeba, jo? Mhm. Dobře. Takže jakoby 5 lidí už přijali ty jabka nebo mají zájem. No, tak. Tak. Počet producentů. Tak, jak já můžu vědět, kolik je počet producentů, to musí vědět teda ta komunita nebo ten... Přesně tak, musí se domluvit mezi sebou, když seš sám, tak dáš 1. Mhm. Dobře, a když no. Potom to samý tam uvidí druhý, že tam ten produkt je a taky to přidá, tak se tam automaticky už... těch počet producentů zvýší, nebo jak to je? Zatím to automaticky není, ale může to být v budoucnu automaticky, jakmile budou k dispozici nějaký prostě statistiky a samozřejmě víc lidí, tak se to může aktualizovat. Mm-hmm. Tam jde o tu provázanost, to je vlastně potom už z výpočetního hlediska komplikovaný, jak tohleto se řeší, jestli to udělá automaticky nebo ručně. Oboje má svoje výhody a nevýhody. No právě. Subjektivní přínos dál. 100%. Jo, to je v podstatě hodnocení toho výrobku těma uživatelema. Takže teď, když si to budu hodnotit já nějakým způsobem, tak se to přenese do průměru, jako, jak to budou hodnotit i ostatní? Nebo přesně tak, jo, potom v budoucnosti tam může být, když bude mít každý svůj účet, tak si tam bude moct hvězdičku dát třeba. Mě jabka chutnají, tak to tam nastavím trošku doprava, nevidím kolik.
No, to je jedno. Je to prostě minus 100% až plus 100%. No, tak ale když tyko jsem to někam šoupnul, tak nevidím, kolik procent to je vlastně. Dělá se to po 10. No, dobře. Korekce Všechno vylepšíme časem. Je to prototyp. Korekce subjektivního přínosu. Tak tohle je v podstatě jenom, čím to vynásobíš tu předchozí hodnotu. Takže tam nechávám vždycky to, co tam je. Já většinou s tím nehejbu. Jenom v případě třeba teď jsem řešil, když jsou vejce, že jo, tak to je už tak malá vlastně, tak malý objekt, že tam už jsem to pak musel něčím dělit, ale není to vůbec důležitý to v tuhle chvíli. Pro mě taky ne, protože zatím vůbec nevím, co dělám. Přesně. Objektivní přínos zase, další věc, tak subjektivní a objektivní. Objektivní přínos v ideálním případě to je založený na nějakým výzkumu, jo, je to třeba, když bys porovnával produkty, jeden třeba vydrží delší dobu, než jiný, který se rozbije dřív, jo, nebo si tam můžeš vlastně do toho zahrnout tržní cenu v penězích, jo, třeba můžeš porovnávat, kolik to stojí v obchodě a tak, to, jo, podle toho si s tím můžeš tam pohejbat, jestli je to jako výhodnější nebo méně výhodný. Dobře. Zatím to je takhle volně. Korekce objektivního přínosu. To je zase to samé. Asi, že... Ekologický přínos. Tak tam by to bylo celkem jasný, jaký může mít ekologický přínos jablko. Tak samozřejmě je to nějaký strom, že jo, který do sebe ukládá oxid, takže myslím, že nemalej. Tak, oxid, jasně. Ve dne, v noci ho zase produkuje, no dobře. Ne, ve dřevě se ukládá na pořád, dokud neschoří. Takže... Jo, uhlík myslíš, jako uhlík no. Už potom, jako uhlík. No. Růz, tak to se přeměňuje, různý formy a tak dále, to tady nemusíme rozebírat. Ano, korekce zase jedna, dobře, vliv na lidstvo, to je zajímavý. Tak, to je vlastně vliv na to, jestli lidstvo jako je potom houževnatější, jestli je zdravější a tak podobně. Jsou tam i malý vysvětlivky na tom textu. Trošku, když nebudou ty jablka otrávený, tak to asi bude. Jablka jsou velice zdravá, takže určitě to bude hodně. Tak to tam dáme trošku víc, nevíme kolik. Tak dobře. Vzorec k nahlédnutí v přiloženém PDF odeslat. Tak to co je. Tak. Když na to kliknu, sesype se mi počítač, nebo ne? Ne, mělo by se to otevřít, jestli tam není špatně, jestli ten odkaz funguje ještě, jestli ho nezrušili, tak... I tam měl být ten vzorec. Nic se mi neukázalo, akorát produkt přidán. Jo, ty si nekliknul na ten odkaz, ale to nevadí. Ten vzorec je v podstatě jednoduchý sčítání a násobení, je v něm jediný zlomek a to vlastně je tam počet konzumentů a producentů a producenti jsou vejmenovateli. To znamená, čím víc producentů, tím nižší odměna. A je to proto, aby je to motivovalo taky se zajímat o jiný odvětví. No, momentálně je to prostě daný takhle. Není na tom vzorci nic složitýho. Tak, a teď tady vidím ještě poslední transfer. Producent jsem já, tady vidím, nebo to může být... Tak, ještě potřebuješ druhého uživatele, jestli chceš udělat transfer. Jo, takhle. A ty tam snad jsou nějaký, nebo ne? Základu ne, základu je to prázdný. Já nevím, jestli to má cenu, tak to zatím nemusíš, řešit. Nemusíme. Tak. Já myslím, že každý si udělal představu, jak to funguje. Ty prototypy byly vytvořený dva, jeden byl vlastně na Microsoftích technologiích, což je prostě předražený a nepoužitelný, takže od toho pak ustoupilo. A to mě právě motivovalo k tomu, abych začal pracovat na tady tom programu. Ano. Jo. Jestli můžu doporučit, pokud si to někdo bude chtít stáhnout, tento programek, tak budeš asi, bylo by dobrý, kdyby si to někde hodil na stránky, na ten Zeitgeist nebo někde, asi, že, aby to šlo stáhnout. Dá se to najít různýma způsobama, buď teda stačí vygooglit vývoj softwaru Copyosis, to vás převede na můj veřejný výkaz z práce, kde je odkaz na stažení, nebo se k tomu můžete dostat přes fórum. Odkaz do fóra je na stránkách Svobodného vysílače a potom do vyhledávání stačí napsat Copyosis. Jasně. Jo, a tam je vlastně i, tam píšu i novinky z toho vývoje.
Doporučuji, jestli mohu, Michale, vylepšit, protože v okamžiku, když jsou ty tabulky všechny prázdné, nezaplněné, tak vůbec nikdo neví, co s tím má dělat samozřejmě, i když si bude patrně, když tomu bude mít nějaké vysvětlivky. Není možný nějakým vyplnit ty tabulky, řekněme, nějakýma 10 uživatelema, fiktivníma, 10 produktama a podobně, aby to bylo podstatně jasnější, aby to bylo vyplněné nějak fiktivně, nebo... Jo, to by nebyl problém na nějaké jako ukázkovou verzi vydat, krom toho připravu ještě video, vlastně návod na to, jak to používat. Aby to začalo fungovat už takovými asi před vyplněnýma tabulkama. Jo, protože jak je vidět, tak třeba transfer člověk nemůže udělat, protože si musí udělat dalšího uživatele a možná další produkty a já nevím, co všechno. V tu chvíli... V podstatě jeden udělat můžeš bez druhého uživatele. A to ten, když chceš odměnit činnost, která je prospěšná pro tu celou skupinu nebo planetu. Jo, to znamená, producenta dáš toho svého uživatele a příjemce necháš nikdo nebo všichni. A potom, jo, tak ho můžeš odměnit třeba produkt právě jablko, za... množství jablk dám... Ježíš, tady je 1,0001. Tomu nerozumím, proč je to až takto. To není podle kusů, ale podle... Tohle je prostě univerzální. Můžeš si tam stanovit to třeba váhu, nebo... Jasně. Jo, já třeba používám prostě kila. Transfer proveden. A některé věci jsou hodně malé. Transfer proveden, tak jsem to udělal. Tak, no, tady se kouknu nejnovější transfery. Tak. A tady už vidím produkt jablko množství 1 NBR. 2,15 to stojí jako, jo? Teda 2,15. Ne, získal si. Získal jsem tím, že jsem to prodal, tak, že jsem jakoby to jabko poskytnul. Tak jsem získal 2,15 NBR. A to se mi vyhodnotilo podle čeho? Podle to těch proměnných, co si vyplnil. No. No a pak tam je tam kolonka minus NBR, ano. A to je vlastně ta brána. Kolik by se odečetlo. Kdybych to jako chtěl zase, jako mi to jenom poskytnul. Operace smazat. Tak když ji jako smažu, tak se to vrátí do původního stavu, ty odměny. Dobře. Tak já nevím, jestli to je všechno, co to chtěl říct, nebo toho máš ještě okolo toho víc pro začátek? Jenom pár maličkostí. Takže já to používám prostě tady v okolí jako malou komunitu. Tvůrce ještě vlastně zmínil, že by se to dalo použít na odměňování třeba nějakých vlivných osobností nebo organizací a udělat jim jako takový profil, jak třeba hodně ničej přírodu a tak. Jde tam samozřejmě udělat takový žebříček. A takže to možná udělá v budoucnosti něco takovýhleho. Já to teda tady používám druhou sezónu teďkon. Máme tam přibližně nějakých 6 domácností, někdy víc, někdy míň. Už jsme provedli takových 200 transakcí přibližně. Ty tam samozřejmě v tom obrázku jich je tam míň, protože se zobrazuje málo a taky jsem s novou verzí tam vymazal ty data z minulého roku, protože už to bylo moc odlišný. Ale tato aplikace teda, jenom k ní nějaký detaily, je to teda určený pro toho správce komunity, kterýho si určíte, to může být prostě, kdokoliv to může začít. Ideálně teda jeden, protože ta aplikace není vůbec zabezpečená a abych to mohl prostě co nejrychleji používat, tak jsem musel udělat určitý prostě ústupky. Jde to teda pustit na osobním počítači, podařilo se mi to i na telefonu, ale to je teda hodně, to už je potom složitější o dost. Tu odměnu za prospěšnou činnost jsme teď ukázali, vracení transakcí taky, pak je tam žebříček, který je vlastně na tom jednom obrázku, co si ukazoval. Případně, kdyby s tím chtěl někdo pomoct, jak jste viděli, je to prostě v prohlížeči, takže jsou to HTML stránky, úprava je snadná, já nemám talent na prostě grafický vzhled, takže kdyby chtěl někdo pomoct, rozhodně se nebudu bránit. Dobře. To bude asi všechno k tomu. Tady píše jedna posluchačka, která je velmi vstřícná, velmi chytrá v určitých věcech.
píše, všechno stejně bude zadarmo pro všechny, každý by měl několik hodin denně se věnovat práci pro společnost. Docházelo by ke vzdělání všech oborů potřebných pro život již od dětství. Více nepotřebujeme. Věřím, že mnoho lidí řekne, no tak to je, to už tady jednou bylo, to je ten komunismus, který se vůbec neosvědčil. Viděli jste, jak toto všechno dopadlo. Žádný komunismus tady nikdy nebyl a nikdy se to takto nepraktikovalo. Myslím si, že než k tomu něčemu takovému došlo, tak už to bylo dávno smeteno těmito bankami a podobně a v zárodku zlikvidováno, aby náhodou se to někde nepovedlo, což by byl precedens a to by byl velký průšvih pro tento systém. Takže asi tak, jo. Takže to není komunismus tuto. Jak bys si se bránil tomu, když by někdo řekl, to je ten komunismus, který se vůbec neosvědčil? No, vzhledem k tomu, že se ta odměna dá hromadit, je, normálně to jsou, jako tam probíhají, jo, ty to myslíš, no jasně, no, prostě tam probíhají v podstatě kapitalistické praktiky. Když chceš vydělat víc, tak prostě zamakáš, anebo určíš si ten obor, ze kterého plyne největší odměna, je to samé jako kapitalismus, takže asi takhle. Jestli k tomu mohu něco také říct? Ano, určitě, ani nevím, jestli tu ještě. Dobře, tak povídej. Jak se bránit proti takovým nařčením? Asi v první řadě doporučím lidem, kteří jsou třeba osočeni nebo nařčeni z jakési terminologie, bránit se zprvu tím zeptat se jich, co si vlastně představují pod tou terminologií. Třeba říct, toto jsou komunistické praktiky, to už tu bylo, to se neosvědčilo. Říct si tedy, dobře, definujte mi pojem komunismus a z jakého pojetí o něm vlastně hovoříte, jak si ho mám vyložit, protože těch výkladů je několik a je prostě komunismus z oficiálního pojetí, jo, je těch výkladů jakoby několik a často se to splete se socialismem například, jo, což je poměrně značný rozdíl. Socialismus tady, dejme tomu, byl, má nějakou definici, ale ten komunismus tady ještě nikdy nebyl. Jak říká, má několik výkladů, ale pouze jeden je správný, takže doporučuji nastudovat. Většinou ty lidé na to nedokáží odpovědět, začnou to právě srovnovat s tím socialismem a jsme vlastně víceméně doma. Jo. To je to samé, jako když řekneme pojem fašismus, to je taky, ano. To je nádherný pojem, jo. Tam opravdu doporučuji otevřít si Wikipedii, tam ještě to tady nebylo zmanipulováno dostatečně natolik, aby se z toho nedalo vycházet, takže se ještě dá. A tam rovněž třeba konkrétně fašismus má takhle několik pojetí, několik významů. Jeden je ten italský, ten skutečný význam, pak je tam třeba fašismus z marxistického pojetí. Jo, to je třeba, to jsou třeba fašisté, nebo to jsou lidé, to jsou například takzvaní sluníčkáři, nebo dají se tak nazvat takzvaní sluníčkáři, to je vlastně kapitalismus dovedený do absolutního extrému, jo, do vlastně extrému, který už, dalo by se říct, poškozuje ty lidi, to vlastně kam to vede, já tomu říkám oligarcho-imperialistický feudofašismus, jo, vlastně současnému monetárnímu systému, taková moje terminologie. Takže těch významů, těch definic je několik. Je to prachobyčejný korporátní fašismus, nic jiného to není v současné době, protože korporace tomu velí tady, naprosto jasně tomu velí korporace, takže je to korporátní fašismus, jak vyšitej toto, ano, nic jiného. Takže argumentovat tím, pokud vás někdo nějak škatulkuje nazve, tak se zeptat na definici, co to vlastně znamená. A povětšinou to nebude vědět, což nevadí, můžeme mu pomoci tím, co si on pod tím představuje, a pokud můžeme opravit, že to je nějaká jiná terminologie. A už to točíte tu diskuzi proti němu a zjistíte, že vlastně on vás obvinuje z něčeho, o čem nic neví a že ta diskuze je vlastně celá irrelevantní a tímto celým můžeme zeptat. Tomu nic nebrání, aby dál tě osočil jako plnýho pitomce a komunistu a neví co všechno, jo? Nebrání, ale tobě to dá argument k tomu nepokračovat v nerelevantní diskuzi. Má cenu ani začínat v tom případě, ano, vůbec. Jasně, má smysl začínat v té diskuzi třeba, pokud na vás míří kamera. Já, jasně. Jo, to potom ano. Já vezmu telefon, ten někdo asi volá ještě, ano, myslím, že to bude Petr Luft. Ahoj Petře, slyšíme se? Haló? Takže neslyším. A teď. Teď už slyším. Já jsem měl povytažený kabel, pardon. Tak já reaguji bezprostředně tady konkrétně na to slovo fašismus. Mně nedávno tady jeden nasknul, ale přímo a vážně, že jsem fašista, jo. No jasně.
co si prováděl. Ale já s tím člověkem nezavřím nějaký politický vložený diskuze, to ne. Hmm. Nevím, kde to vzal, ale já mu říkám, no tak dobře, chlapče, a víš vůbec, co to je? No a on udělal, jo. Takže jako ten italský fašismus, který vlastně vznikl někdy ve 20. letech minulého století, to byla Italiani, Fasci di Compartimento, nebo jak se to jmenovala, to fašistická strana Itálie, že jo? Pan před ním nějaký dva pánové, pak Mussolini. No a ten se specifikuje nebo charakterizuje se jaksi autoritářským vůdcovským systémem, který jaksi vzývá kult mladosti, silný stát pro všechny s takovou kolektivní rovnostářstvím, ale se silným korporátním státem. Mm-hmm. A dále takový jako různý věci, jak jsem řekl, kult mladosti a tuto. Takže to je to velmi podobného, velmi podobné tomu, co dneska tady chtějí sluníčkáři, že? No, to je to samé. To je ono. Takže jako takový ten vůdcovsko-autoritativní systém, ano, že jo? Ano. No, ale mládí, kult mládí, ano. Jo? A takovýhle, tuhle, ty. To je přesně ono, tuhle to, jo? Ano. Rovnostářství kolektivní a takovýhle nějaký to. To dneska se na to jede zase už tím směrem. No, jasně. Takže, ale lidi to, když se někoho zeptáte, na nálepku je fašista, používá to ve všech párech a v každých možných situacích. A když se ho zeptáte, jestli ví, co to je, když to takhle používá, tak to neví vůbec, ale neví. Jako jo. No. Tak to mně se to stalo, totiž konkrétně tuhleto. No tak samozřejmě to se stalo snad každému z nás. A nikdo to neví, ale tomu nebrání v tom, aby tě dál napadal. Jako vůbec. On řekne, a ještě mi řekl, dokonce ten člověk řekl, no ty si to pleteš. Já si to pletu. No, jasně. No nic, to je jenom taková... Ty si to pleteš a on vůbec neví, o čem mluví. No, ne, tak. Já si to pletu a vůbec neví, o co jdou. No nic, tak jsem jíte. Děkuji, Petře. Tak jinak ještě jíte. Musím upozornit, zase to musím všem říkat, ty možná o tom nevíš, Sraz svobodného vysílače 5. října ve Volducha. 5. října, vím. Ve Volducha. To máš kousek, takže určitě přijedeš. U Rokycane někde. Ano, u Rokycane. Dobrý, takže 5. října. Ano, tak, určitě. Někdy od 14. nebo jako... No, dřív ještě, ano. Ale to jenom tak jsem chtěl říct, ve vysílání to sem nepatří teďko, to ještě budu dál zvát. No, ale je to připomenutí, správně. Tak, připomenutí. Tak jo, tak mějte se mějte se hezky. Ahoj, Petře, děkuju. Tak, výborně. Martine, chceš ještě k tomu něco říci? Ano, rád bych dodal. V podstatě teď se asi bychom se mohli přesunout tedy k tomu tématu maršala Koněva událostí, které se tedy děly tady v Praze za poslední asi... Ano, navážeme hezky a na to. Tam právě třeba, když jsme se bavili o tom fašismu, tak tam v podstatě byli, nazývali někteří lidé právě ty lidi, co tam drželi vlajky NATO, Evropské unie a podobně fašisty, a tam právě se snažili ti lidé, co drželi tyto vlajky, nedokázali argumentovat právě tím, aby jsme jim definovali ten pojem fašismu, že ani nevíme, jako, co to je a podobně, jo? Nebo jako nikdo tam, kdo tam je, jo? Že jsou nazýváni takto. A ti lidé, kteří je takto nazývali, nedokázali argumentovat, tím se shodili. Ale jak říkám, těch definic je mnoho a tady mám na mysli tuto konkrétní, budu citovat z Wikipedie. Jo? To znamená fašismus z marxistického pojetí. Marxističtí teoretici fašismus od počátku chápali jako do krajnosti dovedený agresivní kapitalismus. Oficiální definice přijatá Kominternou roku 1935 líčí fašismus jako otevřenou teroristickou diktaturu nejreakčnějších, nejšovinističtějších a nejimperialističtějších složek finančního kapitálu. Jo? Takže tento přístup nedovedl vysvětlit a tak dál. To je jedno. Takže tohle to je vlastně ta definice toho fašismu, která je vlastně obhajována z řad dnešní například Antify, která je právě mylně označována za Antifu, přitom ve skutečnosti se jedná o Fu, což je velice paradoxní. Takže paradoxně naopak právě tihleti aktivisté
antifašističtí by se dali nazývat z tohoto pojetí fašisty, ano. A naopak aktivisté na opačné straně barikády spíš naopak ve skutečnosti právě antifašisty. Je to zajímavý paradox v tomhle systému, že fašisté jsou vlastně antifašisté a antifašisté jsou spíše ve skutečnosti fašisté. Jo? Není to jenom jeden z paradoxů, je jich tu mraky. Ano. Čím dál více ukazuje, že všechno je jinak a všechno je tu velmi paradoxní. Takže povídej dál. Takže teďka bych možná předal postupně, jestli teda ještě nechce něco k tomu doříct si Michal, ještě k tomu předchozímu tématu. Michale? Jo, jenom maličko zakončím to. Ten systém má prostě prvky, kde se realizují jak syslíci, tak lidi, kteří rádi sdílejí. A pokud si o tom chcete přečíst více, tak na stránkách duchdoby.cz /štítek/copyosis, nebo tam můžete jednoduše vyhledat, tam je série 5 článků. Jo, takže já předávám slovo, pokračujte. Děkuji. Takže já bych asi předal slovo Jiřímu Černohorskému, se kterým jsem před okamžikem přijeli opět z místa umístění Paršála Koděva, jeho monumentu, kde jsme točili rozhovor s televizí, ale to už nechám tady na Jiřím. Jiří, předávám ti slovo. Ano, Jirko, snad si tam výborně. Slyšíme se teda? Ano, slyšíme se, Jirko, já tě zdravím ve vysílání. Ahoj, zkusím tam najít nějakou tvou fotku taky, aby lidi věděli, o koho jde, protože ty jsi takový neznámý člověk. Ty jsi ještě nebyl pořádně ani v televizi. A ne. Takže už je tam i tvoje fotka, kde hezky zdravíš davy. Tak prosím. Dobře. Já teda, jestli bych mohl ještě trošičku se vrátit k tomu tématu, co vlastně říkal Michal, tak já jsem teďka s Martinem Mojmírem a byli právě na návštěvě u Michala, protože jsme řešili další nějaké problémy. A to, co Michal vlastně představil, mně se strašně líbilo, protože on tam uváděl úplně obyčejný příklady toho, jak funguje příklad. Protože vlastně celý tato věc, jak Michal popisoval, samozřejmě je postavená na určité technologii, že jo, nějakého vzorce, ale taky vzorce chování těch lidí, což je právě ten příklad. A on tam popisoval, jsme byli u něho na návštěvě, to, že prostě na zahradě strom, ořech a šel sbírat ořechy z stromu. A on ho viděl soused a uvědomil si, že na zahradě u sebe doma má taky jako ořechy. A takže by nebylo vůbec od věci ty ořechy z toho stromu taky jednou za čas sklidit. Prostě ten systém, který Michal vlastně udělal, tady tuhle věc, tak je tam spousta věcí, které ty lidi ovlivňuje. A nemyslím si, že to jsou jenom čistě vlastně to hodnocení a to, co za to můžu získat. To jako, samozřejmě tohle to dneska bude převažovat, protože v jaké společnosti žijeme, mamon, peníze a tak dále. Ale já si myslím, že právě na příkladu Michala a té jeho malé komunity, tak je vidět to, že opravdu to jedna funguje a za druhé je to právě ten příklad těch lidí, kteří se do toho zapojují. A tímhle s tím, tak jak Michal říkal, se i otupují právě ty negativní věci, co se týče vlastně té dnešní monetární společnosti a za všechno peníze. Já to byla jenom taková moje malá vsuvka tady k Michalovi a k jeho projektu, protože mně osobně se to strašně moc líbí a dovedu si představit, kdybych bydlel dneska někde na malé obci, tak udělám nimlich ten stejný příklad, co udělal Michal. Takže tak. Hele, když už jsme u toho slova komunismus, ono to je dneska tak vytažený, že to je vlastně pejorativní, čili hanlivý název, jo. Ale ve skutečnosti slovo komunismus pochází od slova komunita a je základem této myšlenky bylo to, že například v obchodě nebudeme platit, ale každý si bude moci vzít pouze tolik, kolik zrovna potřebuje. Ne, aby si bral na sklad a pak to prodával. A to je přesně ono. Proč někdo z komunismu, ze slova komunismus, udělal pejorativní, čili hanlivý název? Teď je to tak nešťastný. No,
Pavle, tady k tomuhle z tomu můžu říct asi jenom jedno jediné. A k tomu řeknu slova mýho největšího takzvaně mužského vzoru, a to byl můj dědeček. A můj dědeček tenkrát, když jsme se o těchto věcech bavili, tak on, já jsem totiž nechal, takhle, já jsem nepochopil jednu věc tenkrát jako malej kluk, protože dědeček vždycky říkal, že on je pravý komunista, ale že ty komunisti, kteří se toho chopili, že to jsou, a teď bych použil jeho výrazy, a ty nejsou slušné. Jo, a asi proto možná i z to vlastně dneska já se vyjadřuji, tak se vyjadřuji, protože jak jsem řekl, dědeček byl můj velký příklad, co se týče jako muže ve společnosti. A děda prostě tvrdil, že ty, co se toho chytili, tak to jsou obyčejní píp-píp a s komunisty nemají nic společného. A myslím si, že řada lidí, kteří vlastně věřili tady téhle z té ideologii, tak v to věřili podle mě opravdu srdcem a chtěli proto poctivě pracovat. Ale bohužel všechno je to o lidech. A dneska, jak a za celou tu historii, jak to vidíme, tak zatím ty lidé s tím srdcem a s tou empatií, tak bohužel v té politice jich je minimum, naprostý minimum, a i vlastně je to takovým způsobem jakoby semele, že najednou ta empatie, to srdce a to přesvědčení je upozaděno. A převládá dneska ta jejich, já tomu říkám, korektní nekorektnost. Takže tak. Slyšíme se? Mně to asi vypadlo. Moment, já tu jako řeším telefon, takže prý to je nějaký špatný. Ono se to přerušuje, protože v okamžiku, kdy mi tam naskočí ten mumble, tak mi to opravdu se seká, já nevím proč, zaplňuje to procesor hodně. Dobře, takže možná, že chvilku jsem neslyšel, Jirko, tebe, co jsi říkal, protože jsem tady řešil telefon. Dobře, co jsi teda jen tak řekl, abych mohl navázat nebo vůbec navazovat sám? No, já na to samozřejmě navážu sám, tam není problém. Já jsem říct, nebo takhle jsem říkal, že ty lidé, kteří mají to srdce a tu empatii v sobě, tak dneska, kteří i takoví v politice jsou, ale bohužel ta doba je tak hnusná, že tito lidé vlastně jsou tím systémem opravdu semleti. A tady z té jejich odvahy a toho srdce pak už zůstává spíš jenom taková, jak jsem řekl, korektní nekorektnost. Jo? A dost často se obávají vlastně jakoby opravdu stát si za tím svým názorem, především na veřejnosti. Jo? A s tím jsem se už moc krát setkal. A teď vlastně, co vlastně se udála ta, nebo udály veškeré ty věci kolem pomníku maršála Koněva, tak to jenom potvrzují tady tohle, protože opět politici, kterým bych řekl, že prostě bych jim chtěl fandit a nějakým způsobem důvěřovat, tak mě docela zklamali. No ale... Čekal jsi něco jiného? No tak určitě, ale pryč od toho. To nemá bohužel význam, protože toto prostě nevyřeším. Jo? Já prostě ani nikdo z nás teďka politiky a politiku nevyřeší a proto nemá smysl se tím zaobírat. Čím se má zaobírat smysl je příklad. Ano. Příklad toho, že takovýhle čin, který začal Žarko Jovanovič tím, že jenom takzvaně nekecal, jo, nevzal tu kameru a nenatáčel, jak je to hrozný, ale vzal tu kameru a s ním vzal ten kýbl a tu hadru a prostě učinil ten příklad a začal prostě čistit tu sochu, jo, od té barvy, tak tohle je vlastně ten příklad, který najednou rozpoutal to, o čem dneska vlastně se baví tady celá republika. A ty si vlastně sundal ty plachty, aby bylo vidět, že to dělá. No, to rozhodně ne, to jako víceméně s tímhle, jako, že by mělo něco společného, ne. Mně to šlo spíše o to, že
Mě to samozřejmě naštvalo, jako spoustu lidí to naštvalo a první můj impuls byl ten, že no tak tohle jako ne, udělá se demonstrace a půjde se to panu starostovi říct. A potom, jak jsem to psal a teď jsem se díval na tu fotku, já říkám, na co já budu čekat? Jasně. Říkám, na co já budu čekat? Prostě tam pojedu a já to sundám, protože to je dehonestace všeho, co vlastně bylo, proč jsme tady, že vlastně si ty lidi neuvědomují, že to je přece všechno vázáno k roku 1945 a ke květnovým dnům a k těm událostem a ne pro Boha k nějakým těm, co tam ty mozkolufťáci prostě upevnili ty cedulky tam vysvětlující, že ten člověk následně udělal to a to a to, notabene. Nikdo ani z těch dnešních chytrých politiků o tom nic neví prakticky, protože to, co většinou je v médiích, tak je tak zmanipulovaný, že to je, když dobře, tak polopravda, ale většinou lež. A říkám, nejpodstatnější je to, že ta socha přece není nevznikla, tady tenhle pomník k tomu, že se následně něco stalo v Maďarsku, pak v Německu, berlínská zeď a nakonec u nás v 68. roce, jako která dneska ta politická osobnost není kontroverzní. I pan Churchill, jako ta jeho minulost a i ty následní činy, co chtěl konat, že jo, Afrika, jo, vlastně, jak se to říká, že oni tam využívali ty státy, že jo, prostě potlačení, ta kolonizace, no, tak. Kolonizace, ano. Tak, jako jsou popsány věci, které rozhodně panu Churchillovi nejdou takzvaně přičíst k dobrému. A dělá někdo snad to, že mu popírá zásluhy, které při té druhé světové válce byly. No někdo nedělá to. To stejný Patton, vždyť ten taky, když to je kontroverzní osobnost, ten taky nejednal vždycky v té válce košer. A ty činy jsou taky popsány. Jezdí někdo do Plzně, do Prčic a ničí tam nějaký památníky, zakrývá to? Nezakrývá. Ano, takže tak. Z toho vstává otázka, proč tady? Proč dnes? Proč tuto dobu? Proč Kolář? No proč to udělal? Víš, já si totiž myslím a jsem o tom čím dál tím víc přesvědčen, že ten prvotní impuls, tak to je práce pana Koláře. Že to pomalování a poničení, ten vandalismus na tom pomníku, že je to jeho práce, že je to na politickou objednávku, respektive business objednávku. Protože tak, jak to vždycky bývá, pravda vždycky vyjde na povrch, dřív nebo později. No a my dneska víme, že je hotovej, zpracovaný, zaplacený projekt, Na garáže. Ano, prostě ano. To už lítá po internetu a pro mě už je naprosto nemyslitelný, aby tenhle šmejt prostě seděl na té radnici. To je nehorázný. Kde to žijeme, kde je vůbec nějaká politická slušnost, to prostě v této zemi neexistuje. Tenhle ten šmejt by měl sám od sebe po tom, co toto vyplavalo na prch, prostě se odporoučet a ne si ještě dovolovat drze otvírat tu svou hnusnou zrzavou klapačku, co se týče pana prezidenta Miloše Zemana, co si přes jeho ústa, jako řekl pan Ovčáček. To je prostě neuvěřitelný. Notabene se můžete podívat na další záběry, kdy se tam obsazovala klinika, jak on se choval k novinářům, ke kameramanovi. To je neuvěřitelný. Za další Praha 6, další kontroverzní projekty, 850 tisíc červený prkno ze sudem nazvaný Havlova lavečka. Prichytrá lavečka další za dalších 300 tisíc a mohl bych pokračovat. To je prostě neskutečný. Toto všechno dneska už víme. Ale já to samozřejmě nevěděl ten den, kdy jsem prostě se naštval a šel tu plachtu sundat. Já jsem mu sundal z jednoho prostého důvodu. A to je to, že jak jsem řekl, ten pomník se neváže k žádnému jinému datu než k tomu 45. roku.
A kdyby nebylo maršála Koněva, a nejenom jeho samozřejmě, kdyby nebylo Malinovského, kdyby nebylo Petrova, že o osvobození Ostravy, Brna, Moravy a tak dále, tak si tady my dva třeba dneska nepovídáme. A to se snažím říct těm lidem, že tyhle lidé vedli vojáky Rudé armády a že ty vojáci padli za naši zem, za tu, my jim musíme být vděční, projevovat prostě, když nic jiného, tak tu úctu, že máme svoji zem i po 38. roce. Protože opět se budu opakovat, ale představme si to, že teda pan Stalin, ten strašný vrah a diktátor a ke všemu navrch, ten neskutečný bolševik, by dal Rudé armádě stop, dál za naše hranice nebudete. Dál ne, budete bránit naše hranice, ať si Hitler s tou Evropou udělá, co chce. Pak bych viděl, pak bych rád viděl, co by dělala udatná americká armáda s nima, ano, protože ty čekali, až se to sesype, až se sesypou a pak byli velký hrdinové. Je to... Nešef, jo, nezapomeň. Jo, jo, jo. Je to tak, prostě jak říkáš, protože zase, já jsem se taky bavil s přáteli, říkám, vždyť si uvědomte, co dělali ty západní mocnosti po tom 38. Co dělali v 39., když viděli, že ten Hitler prostě nedodržel ten Mnichov, tu zradu pro nás? Nic. Nechali ho, ať si to Polsko napadne, tečka. Vůbec nic se nedělo. A nechali to nacistické Německo, páni z Ameriky, až v klidečku, až do toho 44. A frontu otevřeli až 11 měsíců před koncem války. Jasně, až prostě, když bylo jasný. Až bylo jasný, že by v té Evropě neměli absolutně žádný vliv a že by ta Rudá armáda a ty Sověti by je hnali až k tomu Atlantskému oceánu, tak potom se tyhle pánové politici, ne vojáci, ale politici, rozhodli teda, že začnou něco podnikat. A já můžu jenom k tomu ještě dodat, že já mám ve stejné úctě jak toho amerického vojáka, tak toho vojáka i z té Rudé armády. Já nebudu rozlišovat, jestli tady padlo 116 Američanů nebo 140 tisíc vojáků Rudé armády. Pro mě ten život, prostě, který oni položili, tak položili za tuto zem. Ten voják neměl s politikou nic společného. I vojáky nezajímala demarkační čára. To hráli politici vysokou hru, ne vojáci, ne ti mrtví. Takže tak. A tak, teď bych měl něco takový... ke dnešku, ještě rychle, protože máme 7 minut času. Ano, ano, už jenom rychle k tomu dnešku. Takže já jsem o tom nechtěl mluvit, ale protože dneska, že těch provokací lží kolem nás je spousty, ale představte si, kontaktovala mě ruská televize. A nejenom samozřejmě kvůli mě, ale přiletěli z Moskvy. Přiletěli z Moskvy a udělali dneska se mnou u pomníku maršála Koněva rozhovor. A ten rozhovor bude odvysílán, dostanu link na to samozřejmě i ten den, kdy to bude, ale někdy příští týden, jestli v neděli, nevím, teďka nepamatuju si už přesně, co mi říkal za datum. Takže tady podívejte se na to, co se stalo. Pitomou věcí, která, no nechci teda to zazovat, že jo, prostě, ale skrz to, že se mi nelíbilo, že se tady dehonestuje památka těch, kterým opravdu vděčíme za naši zem, z jakýhokoliv pardonu, vděčíme jim za naši zem, tečka, tak sudal jsem plachtu, udělal jsem příklad a co se rozpoutalo. Jo, stačilo, Žárko umyl pomník, natočil tohle, a pak to klidně někdo zakryje, bát sundáte plachtu, přijdou dva kluci, přijde další chlápek, starší, sundá se plachta a já to udělal podruhý, protože to už nebyla plachta, to vypadalo jak někde na smeťáku, to bylo tak otřesný, bylo tak otřesný. No a dívejte se, najednou se toho začalo, to je to, co říká Zdeněk Chytra, politické téma. Víš co by mě zajímalo ještě, než to skončíme, protože máme čas? Ty jsi byl odvezen policií jednou, nebo dvakrát, nebo ještě víckrát? Byl jsem odvezen dvakrát.
A co se tam dělo na to, nebo kam jsi byl odvezen a co se tam dělo? Já už dneska, Pavlíku, já můžu říct, že já dneska s policií jako vycházím velice dobře. O to nejde, co se tam dělo konkrétně? Co tě tam jako nechali podepsat? Neděle se prakticky nic speciálního, prostě jsem si tam posadil, řekl jsem motiv, proč jsem to udělal, jak jsem to udělal, jakým způsobem a obhájil jsem se, proč jsem to udělal. Následně jsem podepsal ten papír a odešel. To je a celé. Byl jsi z něčeho obviněn nebo? No, byl jsem obviněn z poškozování, je to tam doslova. Takže to bude mít dozvuky, takže budeš určitě to jako hnát. Určitě budu předvolán ke komisi, že jo, k městě na Prahu 6, ale já už mám teďka další plán, jo, co s tím budu dál vyvádět, ale to až potom, co mě přijde to předvolání, já nebudu takzvaně odkrývat karty. Jasně, v každém případě tě to bude stát nějaké peníze určitě, protože to oni jen tak nenechají, že si vlastně udělal něco, co bylo zakázaného. Tak, jak to bylo s tou demonstrací, která tam byla, která byla nepovolená, jak to dopadlo? Tak ta paní Jana Wolfová za Suverenitu se pokoušela nahlásit, aby to bylo v pořádku a všechno oficiální. No a magistrátní úředníci, což se dalo naprosto očekávat, ji nevyšli vstříc, i když víme o tom, že i v tom zákonu shromažďovacím je možnost tuto demonstraci nahlásit méně než 5 dní předem. A opravdu záleží čistě jenom na úřednicích, jestli ano nebo ne. Ano, za určitých okolností. Za určitých okolností. Ano. A tady si myslím, že neměla být žádný problém tohle z toho povolit, protože víceméně to byla, dá se říct, i 5 dní akce, dá se říct, že jo. Byla to, že lidé tam položili květiny, udali tu poctu, že jo, a tak dále. Ale nakonec se to teda nepodařilo, aby to bylo oficiální, takže to bylo neoficiální. Paní Jana Wolfová to tam řekla, vysvětlila teda, co bude následovat, jaké budou vedeny kroky. A tím si myslím, že jako bylo zadosti učinění tady tohodlen z toho, že ty lidé se složili paní Janě Wolfové do nějaké pokladničky na případně teda tu pokutu, ano, minimálně myslím 1000 korun, maximálně 15 000. Netuším, jak se páni magistráti, úředníci rozhodnou, jak to bylo strašně hrozné tohle občanské zhromáždění. Nejhorší, co mohlo být. To bylo nejhorší, co mohlo být. No jistě, co mohlo vůbec protože existovat. Já ti řeknu tak. Proč, protože v televizi za to bych taky, to bych chtěl taky poukázat, jak manipulujou neskutečně, jak označují, jak nálepkujou, protože ty jsi byl označen jako proruský aktivista, ano? Ne pan Černohorský, ale proruský já aktivista. Já to vím, Pavle, dokonce. To je něco neskutečného, protože jak si tohleto vůbec může Česká televize, Česká bruselská televize, něco tak hnusného vůbec dovolit? Pavle, oni si dneska dovolí naprosto všechno a víš to moc dobře sám a posluchači, že televize dávno není žádnou veřejnou institucí, je to zaprodaná probruselská banda šmejdů vedená pod dalším parazitem, který se jmenuje Petr Dvořák, který tady jenom fakt parazituje na lidech této země. To prostě nemá s žádným veřejnoprávním institucí nic společného. Jo? Prosím tě, když dostane 7 milionů nebo kolik odměny, tak jako to musí být dobrý, no, ne? Přece to není možné. No, není to 7 milionů, nebo ono je to daleko víc za těch 11 let, co to pobírá, teď, protože nakonec. Teďka dostal, no teď vím, že dostal 2 miliony, asi 402 milionů 500 tisíc. Jo? Jo. A to jako je něco neuvěřitelného. No. Každopádně Česká televize moc dobře ví, kdo jsem. Jo? Nejsem žádný proruský agent, ale jsem takzvaně bývalý kandidát do Europarlamentu za Alianci národních sil, takže oni moc dobře vědí, kdo jsem, a ne, že to nevědí. Každopádně tohle si dovolit je samozřejmě vrchol a jako jsou to je neskutečný. A za další, prostě já nejsem proruský agent. To, že se zastávám těchto věcí, tak je jenom proto, že vím, co to je prostě úcta.
co je to úcta a být pokorný k lidem, který, jak jsem už řekl, jim vděčíme za naši zem, že i po 38. roce se naše zem jmenovala Československo. A jinak já nejsem proruský, já jsem Čechoslovák, já jsem se jako Čechoslovák narodil a už jsem to moc krát řekl, jako Čechoslovákem jsem stále a taky jako Čechoslovák zemřu, tečka. A tady o nějaký proruský agenti, to asi Máca, Cempra, Elfové a Česká televize skočijou do puntu, mně je to úplně jedno. Ano, dobře, chci říct si, že je 19 hodin. Martine, v rychlosti, máš tam něco, čím bys si chtěl uzavřít dnešní pořad, protože nemůžeme moc přetahovat maximálně tak 2 minuty? Tak maximálně, jestli můžu udělat takovou reklamu, ostatně jako děláme vždy, tak rozhovor s ruskou televizí bude nejenom tedy v ruské televizi, ale natočil jsem ho také, takže si na YouTube najděte, zadejte 3 slova, jinemedium.cz, přidejte si do odběru a jakmile tento rozhovor sestříhám a připravím, tak ho tam s Jiřím Černorským a ruskou televizí najdete. Odhadem jak to bude trvat tak... Asi za týden to bude a ten rozhovor bude trvat tak asi 30 minut. Dobře. Mohli bychom to vysílat i u nás na televizi? Ano, samozřejmě. Bude všechno, co jiné médium.cz vydá. Upozorňuji, může kdokoliv libovolně kopírovat a šířit. Je to pod copyleftovou licencí Creative Commons, takže jediná podmínka je uvedení zdroje. Jinak ano, libovolně dobře. Šířit, libovolně kopírovat, je to jedině dobře. Dobře, v pořádku. Tak to jo, pánové, já vám moc děkuji. Bylo to docela fajn, že jste byli dnes taktéž zde v interakci fakci, když to nebyla taková ta klasická interakce fakci, ale to vůbec nevadí. Já jsem rád, že to bylo čerstvé informace o tom, co se tam děje v té Praze ohledně toho maršála Koněva, jeho teda sochy. Děkuju moc obou dvou, mějte se moc krásně a někdy zase naschle. Ahoj. Tak, děkuju Pavle, děkuju posluchačům, děkuji Michalovi, mějte se fajn. Ahoj Michale, Martine, ahoj.